Nebudeme se ani převlík a máme pistol. Ale pistol mám, takže já jsem v cejku. Jo. To je hodně dobrý. Já jsem si udělal lítací auto. Ty krásno. Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a dneska tady máme pokračování ze hry Mad City. Super. Všem moc děkuju, co to sakra je. Wow, to město bylo nějaký pohlcení, nebo se mi to sakra zdálo. Dáme si samozřejmě, že budeme hrát zase za vězně. Všem moc děkuju za rady, co jste mi psali. Paráda, začala nám sezona číslo 2, takže nový věci tady máme. Jdeme ven tady s lidma. Čau. Nevím, proč mi jedí nějaký boxík. Mohli bychom se podívat, jestli neexistuje nějaký heslo a nějaký nový kódeček, to by nemuselo být vůbec špatný. Já to tady jenom došmejdím. Tak, super. Našli jsme nějakýho mentála. Našli jsme železo. Jo, tohle to mě minule vlastně, proč tady jako jsem si nezacvičil někdy, že jo. Jo, dostávám něco za to sakra, když tady za sebe hodím jako trošku jakoby gangster, jako nějaký svaly nebo? To jo, jo, docela dobře se tady dostávají xpa. Tak já si dojdu ještě zaběhat tady asi. Hydlo musím běhat. Jo, nebíhni mě tím šroubovákem, týpku. Darka, ne, nebouchni mě. Mohli bychom dostat druhou úroveň, že se tady takhle jako dáme na bench něco. Wow, tohle je hodně hustý. Tady jsem fakt jako dobrý. Jo, to budou svaly. Klik. Ještě to nemám, tak si dáme, já se přitáhnem párkrát. A mohlo by to vyjít úplně na pohodičku. Tak. Yes, rank číslo 2, takže jsme se tady zacvičili. Nevím, jestli jste mi minule psali ten fotbal. Jestli něco za to dostáváme nebo ne. Koukám, že tady nejsou žádný ty. Benga, všichni hrajou za tohle. A co já v tomto díle budu dělat? Psali jste mi, abych si došel určitě pro ten jetpack, takže v tomto díle já si dojdu pro ten jetpack, abych ho taky měl, protože ho nemám, všichni máte, všichni se tam lítáte. No a já chci taky. Tak, ale nejdřív skočíme se podívat, jestli nemáme nějaký kódeček a jeden by měl existovat, tak si ho tam zadáme. Takže telefon a kódeček a jdem to tam zadat. Tak, máme tam zadaný kódek, jdem si to... A máme krásný Frosty skin, tak jdeme dál, vybereme si mobílek, nikomu volat nebudeme. Čo kluci, potřeba bych utejst, doufám, že už máte tady někde vyhrabaný díry. Wow, tady je to odemčený ubank, nebo jsem to zdal, netlač mě. Já tam nechci, co to tady je, kdo tady bydlí, čau. Terka, tady Terka je policajt, vyhrabej toto už lící a jdeme pryč. Potřebuju ten jetpack. Tak, dělejte kluci, nebo holky, kdo to je. No, jdeme. Tak, super. Hodinka, než to vyhrabete. Ježí, co chce tato volka? Co chce? Ne, nezdřílej po mě, Terko. No, rychle, pojďte pryč. Baka, dělej, utíkáme před tou volkou. Ježíš, nemaď tady. Dančo, vážně jsi mi tam musel vadit. Jo, super, super. Díky, že jsme tady vadil a jsem zase ve vězení, tady v tomhle tomu sakra jailu. A nějak chvilku, otevřete. No super, hlavně, že jsi teď umřel a mě tam vadíš ve dveřích. No nic, jdeme si znova tadyhle pro tyhle ty věcičky. Tak, máme ty lockpiky, tak tady otevíráme dvířka s klukama. Tak, super. Wow, co to tady je? Tady se dá utéct? Máme nový útěk, tady jsem ještě nikdy neutíkal. Plazíme se, pádíme s klukama pryč, nemusela by nás Terka zatknout. Super, otevírej to, sakra. Super, jsme venku. Yes, perfektní, zavolej nějaký letadlo nebo něco, jo, pěkně, to berem. Jedem. Potřebuji se dostat do toho, na základničku, abych se tam převlíknul, protože tady nechci chodit v těchto těch bláznivých hadrech. Pěkný auto máš, ty jo, pěkný. Tak, super, sníh nám skončil, tady lidi si koupou, opalujou, paráda, úplně tohle mám rád, co to tamhle za bylo. Za blázníka, wow, vážně máme takovouhle krásnou novou základnu. No tak to je luxus, ale lidi, to je luxus, fakt jako vyděláváme asi hroznou řežbu a hrozný prachy. Tak, dobrý den, kde se tady převlíká? Hajdle, převlíkárna je tady. Dejte mi tu dočkovou oblečení. Já potřebuju, psali jste mi, že potřebuji pistol. Tak, berem pistol. A mám asi nějaký AKčko. Tak, paráda. Kudy si chodí ven tady z toho království. Dobrož. Wow, to kasino vypadá taky úplně pěkně nově. Otevřete. Ale kudy se chodí ven? Tady je otevírání. Tak, šéfe.
to si dělá srandu. Už je tady. To prkenčice, ani zabiju už tu holku. To není možný, ta Tereza mě zase zatkla. Uškrtím Terezu, Tereza tě uškrtím. Doleď pro nás vrtulníkem, šéfe. Hoši, nás teď fakt hodně, já tam neprolezu s vámi, tak, já mám ještě ten popor na hlavě. Tak, tadyhle pojďte, rychle. Já nemám, mám tady sice nějaký zbraně, já zvochráním a to je tak celý. Tak, prosím vás, máme otevřenou diskotéku, super. Si zkusím zavolat auto, že bych tam rovnou sjel, protože si chci, co lidi, ten jetpack. Tak a jedeme rovnou na dýzu. Vezu asi tři lidi, jeden už spadnul, v pohodě. Zkusíme se srovnat na tu diskotéku, jestli s tím. Psali jste, abych si zapamatoval tu kombinaci. Wow, co to tady je, tady sníh. Neuvěřitelně. Sníh a nová reklama. To je týpek. Stíhneme tu dýzu ještě? Jedna a mohli bychom stíhnout dýzu. Zkusím tam rovnou zajet. Nebudem se ani převlíkat. Máme pistol. Já pistol mám, takže já jsem v cajku. Jo. To je hodně dobrý. Já jsem si udělal lítací auto. Ty krásno. Já vím, jak jsem to chtěl vzít zkratkou, ale až takovouhle zkratkou, to jsem zase nevěděl, že to vemem, tak. Tak lidi, je to tady. Otevřeli nám konečně noční klub. Tak pádíme. A jedeme si sakra pro ten jetpack, doufám, že tam budeme první, že nás nikdo nepředběhne a neveme nám tu kartičku. Já nevím, jak to funguje, jestli má jenom jeden člověk tu kartu, nebo jich může být víc. Tak, paráda, jsme vevnitř. Běžíme se podívat na ten mixážní pult, jak jste psali. Tak uvidíme, co tam bude za barvičky, hlavně se je musím zapamatovat. Zelená, tadle, zelená, dada, žlutá, dobrý. Takže první to odpálím, zelená. Fialová, žlutá. Au. Tak, bomba. Au, škrtlo mě to, stejně to zase škrtlo. Tak. Zelená, fialová, žlutá. Dobrý, mělo by to být snad odemčený. Pádíme, moc života nemám teda, to jsem sakra nevychytal. O, hodně to neškrtne hlavně, jo, je to tady, vypadá to v pohodě. Jenom se vrátím, otevřeme si secreta, máme kartičku, bomba. Tak, za to tady oběhneme nenápadně, protože mě to netrefí. Kolik máme zdraví, stovka, doplnilo se nám to. Už tady jel ten blázen, nejel tady blázen, tak, skrčíme se. Dolů. Au, zase mě to škrtlo. A zkusíme utéct tudle, aby jsme nemuseli chodit tím vrchem. Bomba. Pádíme ven z diskotéky. Tamhle jsou dveře a teďka na to letiště, vám, že mě nikdo nevykylí jako. Ale tady nikdo má auto hnedka, nikdo tady má vrtulník. A, či je to vrtulník? Já bych chtěl letět tím vrtulníkem, na nic, letíme teda sami. A jedeme, nevím kde je letiště přesně. Vím, že bylo někde na pláži. Na pláži a doleva, prosím, ať najdeme letiště. Sakra, tady mají roztekou ale lávu. Dávajte si na to bacha, co vám to nebylo na silnici, pak by se tady nešlo závodit a jezdit. A vidím dobře, dáme letiště, že bychom to našli, neuvěřitelně. Jo, trochu jsem to zase vzal jinačí cestou, než jste všichni zvyklí, ale tak všechny cesty vedou na letiště, jak se říká. Doufám, že to je letiště, to není nějaká rozhledna třeba. Dobrý den. Jste tady letiště? Ano, vypadá to, že tady jsou letiště. Super, hala, otevřete. Dobrý den. Pak se tady ukradneme možná automat. Tak, kartička. Bomba. Tada, máme jetpack, neuvěřitelný, ještě to nebudu říkat. Paráda, jak se s tím lítá. Otevřete dveře. Řekni, jak se lítá s tím jetpackem, to by fakt zajímá. Lidi, jak se lítá s jetpackem. No nic lidi, mám jetpack na zádech sice, ale pohodě, nevím jak se s tím lítá. A doufám, že mi to určitě poradíte do příštího videa. Tak jo, já myslím, že pro tohleto video je to stačilo. Když tak mi můžete napsat, co tam znamená ten diamant, nebo ten kráter, nebo co to tam sakra je. Jestli tam přistáli mimozemštěni, nebo se tam vylínou mimozemštěni, proč je tady sakra na sněže, no to by mě taky zajímalo. Proč tady někdo staví nějaký pyramidy, nebo co se tady sakra stalo. Je tady hodně věcí.
tady hodně nových věcí. Tak jo lidi, budu rád určitě za každý lajčík, když tam hodíte a my se uvidíme někdy u dalšího dílu. Hlavně pane bože, napište, jak se lítá s tím jetpackem. Ahoj, já jdu tady do tohletý zasněžený krajinky, kde bydlí Santa Claus a Tno. Čau. Je, mene tady sněhulák, můžeme ho srazit? Drc. A já si to tady dám do garáže, tady budu bydlet s koulí, tak nikdo mě tady nenajde.